Tak, dobrý den, opět vítám vás tady, je 13.45 a čeká nás další přednáška z Národního workshopu Open Air 2020 na téma Open Science na národní úrovni a předávám tímto slovo Evě Hnátkové z Národní technické knihovny a z VŠCHT Praha. Takže prosím, Evi, je to tvoje. Díky. Ano, takže dobrý den všem. Já ještě jednou chci poděkovat organizátorům za pozvání a všem účastníkům, že jsou dneska tady. Dnešní prezentace bude o Open Science, takže na úvod nebo úvod do toho Open Science a potom z pohledu národní úrovně. Nejdřív řeknu krátce něco o mně. Já jsem koordinátorka Open Science na Národní technické knihovně a na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Jsem také členkou poradního rady a předchozí prezident Eurodoc, který dlouhodobě podporoval právě Open Science a prosazoval. Jsem zároveň i vědkyně, mám PhD z procesního inženýrství a v rámci Národní technické knihovny se budu věnovat implementaci evropských standardů do českého prostředí. K tomu přehledu nebo k dnešní agendě, nejdřív si řekneme o tom Open Science, podíváme se na to, jaká je národní strategie, jací jsou aktéři v České republice, jakou roli v tom má Národní technická knihovna, jak se nakupují elektronické informační zdroje a jaký budou do budoucna nástroj na podporu vědy, výzkumu a inovací, platforma One Stop Shop for Researcher a národní repozitář. Takže co je Open Science? Když bychom to řekli jednoduše, tak je to jednoduše věda, která je dělaná správně, pokud to tak jednoduše můžeme říct. Samozřejmě neexistuje ještě přesná definice, co to Open Science znamená, protože se jedná o mnoho praktik a důležité je zde slovo právě klíčové, ta otevřenost k vědeckým informacím. Tady jsem si počila definici UNESCO, které právě připravuje v souvislosti s Open Science, připravuje recommendation, takže doporučení, které by mělo být přijaté členskými státy v roce 2021. A ta definice zní, že otevřený přístup je takový zastřešující termín, jak jsme si řekli, pro hnutí a praktiky, vedoucí k volnému zpřístupňování vědeckých znalostí, metod, údajů, důkazů pro všechny, aby výzkumná spolupráce, sdílení a informací sloužilo ve prospěch vědy a společnosti a aby se otevřel proces vytváření těch vědeckých poznatků a jejich šíření i těm mimo vědeckou komuniku na dané instituci. Takže to je právě ta definice z toho UNESCO, které sestavuje globální doporučení a bude sloužit jako mezinárodní rámec pro politiku a praktiky otevřené vědy. A teď už k tím jednotlivým praktikám. Co se týká Open Science, tak dva takové nejzákladnější pilíře, jak už tady znělo, je Open Access nebo otevřený přístup k vědeckým publikacím a dále jsou to ty otevřená data. Když se vrátím ještě jednou tady k tím zatím publikacím, jak je možné je otevřít, tak jsou v podstatě dva způsoby, takzvaný gold a green. Goldy znamená, nebo gold cesta zlatou cestou, že nám ty publikaci zpřístupní vydavatel daný, u kterého publikujeme. Naopak ta zelená cesta je, že autor, po případě instituce, uloží verzi nebo jednu z verzí těch manuskriptů do toho otevřeného repozitáře. Takže to jsou dva tady ty způsoby otevřeného přístupu, jaké jsou možné. Pokud se budeme bavit o otevřených datech, která jsou taky důležitá, tak tady bych chtěla zdůraznit, že jenom samo o sobě otevřít data ve smyslu dát je někam na web není příliš dobré, protože by to nebylo dohledatelné, takže u těch dat je velmi důležité, aby byly podle takzvaných FAIR principů. FAIR principy znamená, že jsou dohledatelné a to ideálně strojovým čtením nebo počítačově. Musí být přístupná ty data, interoperabilní podle standardů a taky znovu použitelná. Samozřejmě to otevření dat neznamená, že všechny data budou otevřené. Je tady heslo as open as possible, as close as necessary, s tím, že defaultně to, co by mělo jít, nebo může být otevřené, aby zpřístupněné bylo
a informace, které zpřístupněné být nemůžou, například různé data, které by sloužily potom ke komerčnímu využití nebo osobní údaje a tak dále, tak samozřejmě, když je tam každopádně důvod, tak není potřeba je sdílet. Co tady ještě dodat? U open data neznamená, že open jako, že to bude zadarmo. Může to být samozřejmě i placený přístup a není tam ta podmínka hned, je tam určitě možné třeba dát i nějaké embargo na to, aby se ty data zpřístupnila po nějakém dalším časovém úseku, aby jsme s něma dále mohli pracovat. Dále, takže to teď se přesunu k tím dalším praktikám. A další je ten open source, takže je to na sdílení zdrojových otevřených kódů, jak už pro software, tak pro hardware. A zase to má sloužit na to, když pro spolupráci například ve vědě, pokud se pracuje na různých aplikacích, které nám mohou pomoci. Další takovou praktikou je open peer review. Ta se týká těch publikací, protože když vědec publikuje, tak jedno z kvalitativních řízení je právě recenzní řízení, kdy to projde pod očima recenzentů. A právě o otevřené řízení je o tom, že jsou dostupná například jména těch recenzentů, že o sobě ví, ti si to potom můžou vykázat jako aktivitu, kredit, že něco udělali. A zde je také důležité, že ty reporty z těch recenzních řízení budou otevřené. To může napomoct například, jak jsou predátorské žurnály, které se vydávají za publikace a u nich právě to recenzní řízení není opodstatněné. Takže toto je velice důležité. Pak, jak už tady Jirka zmínil, je toto používání otevřených licencí pro ty publikace, takže defaultně CC BY, nebo tím nejméně omezením, aspoň co se týká publikace ve smyslu článku, u knih tam samozřejmě to může být, nebo kapitol, v knihách to může být jinak. Dále velkou kapitolou je citizen science, neboli zapojování veřejnosti do vědy. Může se to týkat některých oborů, některých více. Je důležité aspoň na tom myslet, jestli je taková možnost je právě zapojit. Ještě bych ráda doplnila, to jsou otevřené vzdělávací materiály, které taktéž na podporu vzdělávání. Těch praktik může být mnoho, není to pevně nikde definováno. A teďka bych se chtěla vrátit, jaký je rozdíl mezi tradičním publikováním a právě tím open access. Takže pokud máme tradiční model, je to tak, že se platí předplatné tím časopisům a to předplatné platí ve smyslu instituce a je to knihovna. V České republice od roku 2017 je konsorcium CzechElib, které pro většinu institucí domlouvá právě tady to předplatné pro Českou republiku. Pokud daná instituce má zaplacený ten přístup, tak jeho členy nebo uživatelé té dané instituce se k tomu můžou dostat tady k tím informacím, ale pro ostatní je ten přístup spoplatněn. To znamená, že se vám ukáže takové, pokud chcete dostat k danému článku, musíte zaplatit nějakou sumu. Říká se tomu paywall a je právě z těch předplatných a tady vůbec celkového publikování se stal obrovský biznis, který je v mnoha případech větší než nebo srovnatelný se zbrojním průmyslem nebo s nelegálním obchodem. Například u Elsevieru v roce 2019 byl ten čistý zisk okolo 37% na Google jenom 26% například, který se pokládá za velice výnosný. Co se týká open access, takže tam je volný přístup ke čtení, to znamená, že některá verze z manuskriptu je dostupná buď v repozitáři, to je ten green, nebo finální verze dostupná v časopise, to je přes tu gold. Samozřejmě tady záleží, není to zadarmo, samozřejmě i to placení, takže buď se tam je potřeba platit nějaký ten poplatek, anebo to například financuje přímo poskytovatel financí. Posuneme-li se dál, jaké jsou přínosy, tak
Tady bych jenom krátce zmínila, že čelíme jako planeta nebo obecně čelíme různým hrozbám. V dnešní době je to například pandemie, ale je to i klimatické změny, inovace, takže existují, OSN vydalo cíle udržitelného rozvoje, kterým se zavázalo je právě splnit a pokud my nebudeme mít přístup k nejnovějším informacím, tak je není možné dodržet. Za Českou republiku byly nejdůležitější zdraví a kvalita pro život a pitná voda. Může se to týkat i kvality vzdělávání, protože ten rozvoj jde dopředu. Takže jaké jsou největší přínosy toho Open Science? Je tam dostupnost, vyšší dostupnost vědeckých výsledků, efektivnost a rychlé šíření, viditelnost větší pro autory, tak i instituce, tím, že sdílí, tak budou mít více citací a samozřejmě to má ekonomický a sociální dopad. Usnadňuje to reprodukovatelnost těch výsledků a možnost sdílení šetří zdroje. Proto doporučení buďte nebo snažte se být otevřenější a sdílet své vědecké informace pod otevřenými licencemi, ideálně CC BY. A teďka, jak se ten Open Science samozřejmě vyvíjel dlouho, první už je někdy 350 let zpátky, kdy vznikaly první publikace z vědecké sdělení, a navázalo na to iniciativy Open Access. Co se týká Open Science, tak Evropská komise v roce 2000 představila vizi Evropy otevřené inovace, otevřená věda, otevřená světu. Takže aby jsme zapojili se do procesu inovací více zúčastněných stran, usnadnit otevřenější výzkum pomocí digitálních nástrojů a podpořit větší společenský dopud a spolupráci v Evropě, ale také mimo ní. Na to navazují evropské standardy, co se týká otevřeného přístupu, tak určitě je to plán S, kdy se od roku 2018 spojili národní poskytovatelé do dotací nebo podpory do konsorcia a mají principy, že musí být vědecké výsledky nebo publikace, které se publikují z jejich financí, dostupné bez embarga, takže i hned právě v režimu open access. Ty cesty tam jsou možné tři, je to možné splnit přes repozitáře, zelenou cestou, zlatou cestou, anebo pomocí tzv. Transformačních smluv, o kterých budu mluvit dál. A příkladem je, jak už jsme na začátku zmiňovali, co bude splňovat například pro Horizon, který bude Horizon Europe, to jsou evropské rámcové programy pro vědu, výzkum, a budou v souladu s tím plánem S, takže jednou takovou vzniká platforma Evropské komise, kde věci budou zdarma moc publikovat jejich výsledky a ten publikační poplatek bude potom hrazen Evropskou komisí. Co se týká dat, tak ty evropské standardy, tady máme organizaci GoFair, která dává doporučení právě na ty fair principy a buduje se Evropský Open Science Cloud pro data. Takže aby se dali propojit jednotlivé repozitáře a sdílet tady ty informace. Národní strategie, to jsme taky už slyšeli ráno od Miroslava Bartoška, máme národní strategii na otevřený přístup k vědeckým informacím na léta 2017-2020. Tato, jak už jsme slyšeli, je spíš popisná, takže popisuje, čeho se to týká, že se to týká publikací a vědeckých dat. Nicméně nebylo tam žádná konkrétní akce, která by se měla stát. To mu se stalo až v akčním pláně, který byl až v roce 2019 uznán a ten má 11 daných opatření, aby se to dalo stihnout do roku, teďka do konce roku 2020. Na to nám navazuje Národní politika vývoje inovací České republiky 2021, která je, jestli se nepletu, do roku 2030. Ta má 5 cílových strategických cílů a dohromady 28 opatření a jenom bych chtěla zdůraznit, že právě otevřený přístup k tím vědeckým informacím je tam klíčový pro všech 5 strategických cílů. A teď už se dostanu k tomu, jaký jsou aktéři a cílové skupiny podle té národní strategie. Takže jsou tam poskytovatelé podpory, to jsou zejména grantové akademie, grantové agentury, akademie věd, ministerstva jako MŠMT. Co se týká naší grantové agentury, která podporuje základní výzkum, tak zatím se nespojila tady do toho, nebo nepodpořila ten plán S.
A jinak jejich role je taková, že disponují prostředky z veřejných zdrojů a zodpovídají za to, jak tyto prostředky jsou využívány. A oni mají největší tu pravomoc, ti poskytovatelé, právě k tomu přístupu k otevřenému přístupu výrazně přispět tím, že nastaví právě pravidla pro ty příjemce podpory, kteří jsou výzkumné instituce a potom samozřejmě výzkumní pracovníci, kteří pracují na těch výzkumných institucích. Dále máme jako aktéry správce vědeckých informací, tam mohou být knihovny, správce repozitářů, správce informačních systémů pro vědu výzkum a vydavatele těch open access článků nebo publikací nebo vydavatele tak. A další jsou koncoví uživatelé, jak už výzkumní pracovníci, tak zájemci o informace široké řady veřejnosti, můžou to být tvůrci politik a tak dále. Co se týká Národní technické knihovny, ta je součást Národní informační infrastruktury a její primární funkce je poskytovat odborné informační zdroje a služby pro širokou cílovou skupinu a mimo to řeší některé věci na národní úrovni. A jedním s tím je Národní centrum pro elektronické informační zdroje, takže byl vybudován Národní centrum ČEGELIM, neboli konsorcium. A v rámci tohoto projektu se od roku 2018, oni zajišťují správu a centrální nákup těch elektronických informačních zdrojů, to znamená těch publikací, celkem pro členské instituce, 120 členských institucí, mezi kterými jsou vysoké školy, Ústavy akademie věd a právě ty nemocnice od přibližně 50 vydavatelů a tím pokrývají náklady zhruba 85% předplatné v rámci České republiky. Jenom pro vaši informaci, za tři roky 2018, 19 a 20 ta částka byla celkově vynaložena v rámci toho ČEGELIBu zhruba 1,4 miliardy bez DPH, a z toho 750 milionů bylo právě poskytnuto z peněz z Evropské unie a tady to financování končí v roce 2020. Na to samozřejmě, aby se dále mohlo pokračovat, tak na to bude navazovat nový projekt Národní centrum informační podpory, který byl schválen teďka na konci října a jeho hlavním účelem je zajistit nákup a správu klíčových elektronických informačních zdrojů a nově přechod právě na ten open access nebo otevřený přístup k vědeckým informacím. Novinkou je právě ještě dále nástroj k podpoře vědy a výzkumu, vybudování speciální komplexní platformy a národního repozitáře. Tento projekt je sedmiletý a bude začínat v roce 2021. Jak ten otevřený přístup k vědeckým informacím bude fungovat? Takže hlavní ambice toho projektu je přechod od toho předplatného na GOLD a to pomocí transformačních smluv, samozřejmě tam, kde to bude možné, ty transformační smlouvy nebo dohody, je to smlouva mezi vydavateli a zákazníky, v našem případě je to ten ČEGELIB, to konsorcium, které transformují ten současný obchodní model na přechod od předplatného k platbám za otevřené publikování. Jedná se o dočasný nástroj na tu změnu, aby se právě podpořila ta komunikace. Pokud se tato smlouvy podaří sjednat, budou články českých autorů od daných vydavatelů publikovány v rámci centrální úhrady, takže za tu částku, co platí, nebo podle toho, jak se dohodnou, těch předplatné, tak by to znamenalo, že veškeré ty publikace by potom byly veřejně dostupné. Hlavním vyjednavačem za Českou republiku byl jmenován ředitel Národní technické knihovny Martin Svoboda, který si teďka bude navrhovat členy vyjednávacího týmu. Co se týká nástroje podpory, jak už se zmínil, je to ta platforma One Stop Shop for Researchers, ta by měla nabízet pokročilé asistované a samoobslužné informační datové služby a i centrální podporu Open Science. Cílem je samozřejmě zvýšit efektivitu národního prostředí pro vědu výzkum a cílovou skupinou zde jsou zejména individuální výzkumní pracovníci, ale taktéž i všichni ostatní aktéři v tom systému VAVAI. Tak, teď už se blížíme ke konci. Tady, co ta platforma? Ta platforma by měla fungovat tak, že to bude jednotný přístupový bod ke všem zdrojům, službám a metodické a instruktážní
podpory, ty témata open science, vědecká etika, kariérní rozvoj, ale také ochrana duševního vlastnictví, propojení výzkumné a realizační sféry. A zde no, můžete vidět na ukázku vědeckou nebo fázi vědeckého cyklu a ve kterých oblastech můžem tady ten cyklus vlastně z naší pozice podpořit. Tím posledním, co bude součástí toho NCIP Vavaj teďka, je budování národního repozitáře. Pro účely projektu bude momentálně ten repozitář míněný jenom jako dokumentový, ne na data, ale s postupem času nebo na data se počítá v dalším projektu, na který by měl navázat v roce 2023. Takže momentálně to bude sloužit pro ukládání publikačních výstupů a zejména pro potřeby organizací, které ještě repozitář nevlastní. Samozřejmě to umožní plnění povinnosti zveřejňovat výsledky právě tou cestou otevřeného přístupu, tou zvanou zelenou. Měl by nabídnout repozitář snadný přístup ke všem výsledkům vědy výzkumu, přinejmenším jejich metadat, a bude budován v synergii s informačním systémem pro vědu, výzkum, inovací a ve spolupráci s národní infrastrukturou, která bude běžet na open source softwaru Invenio 3. Počítá se taky s vysokou interoperabilitou, aby byla možná výměna dat mezi ostatními úložišti, jak už IS Vavaj, tak i zahraničními registry Open Air a tak dále. Samozřejmě by to mělo umožnit automatické předávání výsledků do projektu a projektu evropských, například CORDIS, a bude to znamenat zviditelnění také výzkumné práce institucí a zvýšení jejich prestiže. A to je za mě všechno. Tak. Haló, haló, už se slyšíme, doufám, že se ji vidíme. Evi, díky moc, super za tu přednášku, díky za to zasazení do toho kontextu, vlastně co se všechno děje. To byl prakticky takový rámec, když si to vezmeme, že Michal na začátku začal s Open Air a vlastně mezinárodním rámcem. Potom to šlo přes konkrétní příklad, jak jsme dělali tady analýzy v České republice, přes takový jako právní nástroj v té mé přednášce, tak až teď jsme se zase dostali do toho národního kontextu a na to budeme navazovat potom přednáška Iriny Kučmy, vlastně zase se dostaneme do toho mezinárodního. Já se podívám do chatu, máš tam otázku od pana Lubomíra Přibily, otázka filozofická. Proč vědec má využít open science, když žijeme na světě, kde se vše přepočítává penězi? A on se tak vlastně nějak nezhodnotí. Tak to prosím, to je výborná otázka. Tak já bych řekla, že jsou takové dva směry, proč publikovat open science pro vědce. Ten jeden je, dejme tomu, praktický nebo idealistický, tím, aby ty výsledky sloužily právě pro vědu, pro nové poznatky, pro společnost, jo, proto se to platí, aby jsme to využili. Bohužel realita je taková, že díky tomu systému hodnocení, jaký je, tak to věci nedělají z tohoto důvodu, aby jsme si obohatili těma poznatkama ostatní, ale ve většině případě jde o to, že si tím vlastně plní publika, nebo je na tom závislá jejich kariérní postup a publikování v těch top žurnálech. Jo, je to nastavení bohužel systému. Díky moc, díky za to. Potom Petr Palko, pokud je vědec financován institucí státu, která ho platí, tak instituce chce, jako ten stát, aby jeho práce byla veřejná, nebo ne? Asi jo. Tak peníze jdou z veřejných peněz, takže by se předpokládne v dnešní době tomu nejsou, nebo je to samozřejmě digitálně možné, bohužel ten model je zastaralý toho předplatného, když se to ještě tisklo těm vydavatelům, se to samozřejmě líbí, protože na tom je z toho obrovský biznis. A samozřejmě v rámci, nebo z toho národního hlediska těch národních poskytovatelů, nebo jo, by mělo být samozřejmě, aby ty výsledky byly dostupné všem a nejenom té vědecké komunitě na dané instituci. A k tomu bych ještě dodala, že je takový trend, že za posledních 20 let byly obrovské nárůsty doktorandů a vůbec vědců v Evropě i v České republice a ne všichni zůstávají ve výzkumu nebo na té dané instituci. Víc jak 50-70% jde mimo akademickou sféru a oni umí dělat vědu, ale když se k tím informacím potom nemají jak dostat, tak je to problematické. Nicméně pan Palko píše, že to byla odpověď na otázku, tak my jsme si z toho udělali otázku vlastní. Já k tomu ještě doplním to, co říkala Eva, tak teď vlastně
stát komunikuje svými zákony, že jo? Takže teď se prakticky jedná o tom, bude změna zákona 132.2 v kontextu implementace směrnice o otevřených datech do České republiky, do českého právního řádu, tak tam bude zmíněno, prakticky to jde tím principem as open as possible, as close as necessary primárně u těch jako dat. Takže i nejen v politikách takzvaným jakoby soft law, kdybych to jako přehnal, tak i v tom hard law, jakoby v tom zákoně do budoucna se tady nějaké tyto principy jakoby objeví, tím pádem ten stát bude jako jasně komunikovat. Samozřejmě on teď má na to tak jenom jasnou strategii, když to tak řeknu, ale když máte většinou u státu nějakou strategii, tak strategie a implementace jsou dvě věci jako odlišné, ale to věřím, že si rozumíme. Pan Michal se potom ptá, jaká je situace v oblasti open science v sousedních státech? Je něco, co můžeme převzít? Je třeba Rakousko dál než Česká republika? Tak to je přesně nabývalo před tu prezidentku Eurodopu, tahle otázka. U Rakouska zrovna teďka nevím úplně takto, ale určitě ten západ je daleko jako dál a hodně tomu určitě pomohlo, co se týká publikací, teďka ten plán S, protože nastavuje jasné kritéria, jsou tak nastavené i evropský další rámcový program, kde bude Open Science, Open Access bude, už byl povinný teďka, ale teď už bude bez embarga, nebudou hradit hybridní, takže ta situace... Jo, vyvíjí se to, takže bychom se určitě měli směřovat, jo, jak je to na západě a podpořit. Bohužel ty české poskytovatele financí se k tomu, nebo jak už taky bylo tady ráno zmíněno, oni v tom mají největší sílu, jak to můžou ovlivnit, zavést třeba data povinnost, data management plánu, aby jsme věděli, jak vůbec ty data, jo, kde ty věci to sdílí, protože samozřejmě do té vědy se investují obrovské peníze a to samé i pro to publikování. Takže a samozřejmě i pro toho hlavního vyjednávače, co bude vyjednávat nebo to překlopení, tak je velice důležité, protože my jsme menší stát, aby měl silnou podporu. Takže kdyby my jsme například byli členy koalice za plán S, tak on se za to může postavit, že je to prostě vyžadováno a že není zbytí. Jo? Takže potřebuje taky z toho silnou podporu. Dobře, výborně, díky moc. Takže to je asi z dotazů, jestli se tak dívám, vše.